Neměli byste použít... Ne! 10W panel na 50W obvod. Ty báječný tmy, bys mohli využít. Kámo, vidíš něco? Pozitivní je, že nevidíš ty trosky. Milo, to jsi ty. Nevidím přes obraz vlastní zkázy. Jo, půjdu nahodit pojistky. Ne, jenom dozor. Vlastně nic. Všechno, co se pokazit mohlo, už se pokazilo. Zase jsem se spletla. Ne, nezoufám si. Vždyť je tu kolem spousta krásy. Ale chybí mi tu příběh lásky. Ta by nám teď pomohla, kdyby s náma šla pár bloků a vydržela 1000 kroků. Jen představa můj život jistí, že snad uslyším slogan pradědečku, je mi ctí. Tak pošeptej mi, je mi ctí, odpovím ti, je mi ctí. Je to jak vítězství, když svět mi řekne, je mi ctí. Tamhle je, asi něco chystá, tak jdeme!